Zešíleli? Ne, hrají Roztoč to. Zatočte, přijměte výzvu a vyhrajte. Úkol, dej si něco na hlavu a choď, aniž by ti to spadlo. Jo, máš 10 bodů. Zvukový kvíz, co je to za zvuk? Vodopád, spláchnutí záchodu. Hadej, jsem plná děr, ale držím vodu. Houba! Správně! Nemusíš číst žádná pravidla. Čeká na tebe 300 zábavných úkolů. Roztoč to právě teď v prodejnách Pompo.